Jsem, ale už přikryl jsem. Tak. Jsem z firmy Komity a jsem z Google Developer Group Jihlava, což je komunita, o které bych vám právě rád pověděl. Je to teda již třetí téma na téma komunity, ale myslím si, že to jako není úplně od věci, protože myslím, že ty naše zkušenosti jsou trošku jiný, než co se tady prezentovalo a máme na některé věci trošku jiný přístup, takže myslím, že i tak by to mohlo být přínosný. Náš příběh je takový, že my pocházíme tady z té Vysočiny, kde je to krásný a malebný, ale to IT tady jako úplně nevzkvítá. Lidi se tady jako zabývají spíš tradičnějšíma řemeslama. A já, když jsem se vrátil z Prahy, ze studií do Jihlavy, kde jsem chtěl bydlet, protože je to tady krásný, tak jsem měl takový dojem, že ta IT mapa Česka vypadá nějak takhle. Všude se furt něco dělo, všude jsem měl pocit, že i v tom Hradci, ne v Praze, v Brně, prostě všude se tak nějak něco dělo. A na té Vysočině, i v té Plzni se ale dělo. A nikde prostě na Vysočině nic nebylo. Aspoň jsme o ničem nevěděli. No a tak jsme jako nějaký čas jezdili do Prahy, do Brna s těma pár lidma, co já jsem v Jihlavě znal, který jako byli podobně aktivní a měli o něco zájem. Ale to nás časem jako přestalo bavit a říkali jsme si, že by taky se mohlo něco dít v té hlavě, no a co si člověk prostě neudělá sám, to nemá, že jo. Shodou okolností jsme na nějaký konferenci potkali někoho z Google Developer Group a on nám popisoval, jak to funguje a to nás zaujalo, protože my jsme se jako nechtěli do ničeho pouštět úplně na vlastní pěst, to jsme si netroufli, protože jsme si říkali, když přijdeme za nějakým speakerem a řekneme, ahoj, my jsme kluci z hlavy a děláme tam takový akce a tak nám tam přijde něco říct. Takže by jako na nás nereagoval pozitivně. Teď už si myslím, že by to možná fungovalo i bez toho. Ale tady tenkrát jsme jako byli rádi za tu značku toho Google za zádama, že prostě když někomu řekneme, jsme z GDG, že to má nějaký zvuk, ty lidi budou vědět, o co jde a nebudou nás odmítat. A na druhou stranu se nám líbilo, jak ty Google Developer Groups fungují, jak to tam je jakoby postavený, že sice tam je Google ve značce, ale vůbec to není jako žádný marketingový nástroj Google, prostě můžeme si tam dělat témata, jaký chceme, nikdo nám nekecá do toho, o čem mluvíme, můžeme mít prostě přednášky o Microsoftu, o Apple, o čemkoliv chceme prostě, můžeme dělat typy akcí, jaký chceme, nejsme žádným způsobem jako v tom omezený, takže přesně to, co jsme chtěli, jenom podpora vlastně a vůbec nikdo nám do toho nekecá, takže ideální kombinace. No takže jsme to založili a řekli jsme si, tak teda uděláme tu první akci. A teď ten strach, že jo, z toho, jako, když tam nikde nic nebylo, tak jako, ono to možná nebylo, protože to nemá smysl, že jo, protože tam nejsou lidi, který by to zajímalo. Tak tam třeba nikdo nepřijde, tak jsme scháněli nějakého speakera, u kterého to nebude třeba tolik vadit, který byl právě jakoby z GDG, takže jako jsme si říkali, no, když nikdo nepřijde, no tak s ním zajedeme na pivo a bude aspoň sranda a pohoda. No a ono přišlo 130 lidí, jo, takže jako dobrý, říkali jsme si, tak to jsme vůbec nečekali, paráda, tak to bude fungovat, namotivovalo nás to, jeli jsme dál. Tak jako říkali jsme si, možná to byla anomálie, možná to bylo tématem Google Glass, který tenkrát byly populárně, bylo někdy před 5 rokama, takže jako jsme si říkali, jsme zvolili záměry, že aby jsme ty lidi nalákali. No jak jsme udělali druhou akci, kterou jsme organizovali sami, no a ono přišlo zase hromada lidí, jako bylo to super, takže jako ono se to rozjelo, ani jsme nevěděli jak a všechno to fungovalo skvěle a od té doby už jsme těch akcí udělali desítky, teď je nás 12 organizátorů a prostě nám to tam krásně žije a to, co nám tam chybilo, jsme tam přesně dostali. Teď bych jenom chtěl říct, kdybyste jako chtěli něco podobného zkoušet pár věcí, jak to děláme a proč si myslím, že nám to jako funguje. Nebo možná teda nejdřív řeknu ještě, proč to děláme, tak pravda. Jednak teda ta úvodní motivace byla, aby jsme nemuseli jezdit daleko na ty přednášky a ty lidi přejeli za náma a mohli jsme si sami říkat ty témata, na které nám ty lidi budou přednášet, takže i něco, o čem se ty přednášky nedělají, tak si vymyslet. Chtěli jsme pozvednout to IT na Vysočině. Tam my se snažíme podporovat i jako firmy na Vysočině a celkově nejen tam dotáhnout akce, ale udělat tam prostředí pro to, aby lidi nemuseli odcházet, aby podobně jak my, kteří jsme se rozhodli, že zůstaneme v Jihlavě, protože je tam fajn život, tak aby tam měli i tu fajn práci a nemuseli jezdit do Prahy a do Brna jako spousta mých spolužáků, kteří se tam buď odstěhovali, anebo prostě denně dojíždějí z Jihlavy, což mi přijde úplně jako nemyslitelné, bych nikdy nechtěl dělat. Další věc je, že prostě tam máme ty lidi, se kterými se rozumíme, něco jak tady prostě, kde si můžeš s každým pokecat a s každým najdeš společný téma, každý chápe ty tvý vtípky, který by jinde na tebe lidi zírali a vůbec nechápali, co tím myslíš a nikdo by se nezasmál.
a v neposlední řadě pomoc ostatním, což jako přiznejme si, že úplně na začátku jsme to tak jako ani moc nebrali, to jsme to trochu brali i sobecky pro sebe, že prostě nic se tady neděje, musíme to udělat, aby se něco dělo, ale pak jako, když pak člověk zažil ty konkrétní případy, kde někomu opravdu pomohl, kde se někdo něco naučil a přišli mu ty lidi za to poděkovat a říct, že to jako stálo za to, a nebo jsme někomu pomohli rozhodnout se třeba změnit práci nebo začít podnikat, jo, vybrat si správnou školu, no tak to jsou prostě ty okamžiky, kdy si člověk řekne, že to fakt jako to, co dělá, má nějaký smysl. A teď teda, jakým způsobem, jak to děláme, což jsem slíbil už předtím, tak jak vybíráme témata, vzhledem k tomu, že jsme si to založili proto, aby jsme nám tam jezdili speakři, tak témata vybíráme podle toho, co zajímá nás. A to se úplně nejvíc osvědčilo, jako, protože když je to něco, co zajímá nás, tak my seženeme dobrýho speakera, protože chcem, aby to za něco stálo. A tím, jak dokážeme tu akci skvěle popsat a skvěle zmarketovat, protože je to téma, do kterého jsme sami nadšení. A prodávat něco, co člověk jako sám, co se mu samotnému líbí, to je daleko snazší, než prodávat něco, kde bychom si jako nějakým dotazníkem zjistili, co lidi zajímá, a nás by to třeba ve skutečnosti ani nezajímalo, a dělali bychom to čistě, protože si o to někdo řekl. Jak scháníme ty speakery? Na začátku jsem říkal, že ta značka Google nám, jsme věřili, že nám pomáhá. To nejsem schopný posoudit, protože my jsme to nikdy nedělali bez toho, ale ta ochota speakerů je úplně neskutečná. Jako já jsem z toho byl hrozně jako překvapený příjemně, že nám se prakticky nestává, že by nás někdo někdy odmítl. Na to, že to jsou ryze dobrovolnické akce, ty lidi za to nic nemají, tak prostě se nestává, že by nám někdo řekl ne. Prostě kohokoliv oslovíme, a to jsou jako i třeba nějaký větší jména, slavnější lidi, tak prostě my jim napíšeme jen tak jako přesně takovým tím, jsme kluci z Jihlavy a děláme tady akce. A jestli by jako by nám nepřišel říct o tom tématu, a většinou jako jo, jasně, proč ne, maximálně řekne jo, tak ne, hele, nepůjde to už tenhle měsíc, budu muset až ten další, jako prostě a v podstatě se ještě omlouvají za to, že nemůžou přijet okamžitě, jo. Takže prostě velmi dobrá, velmi pozitivní zkušenost, takže jako kdybyste někdy třeba právě něco chtěli organizovat, tak s tímhle klidně počítejte, se vůbec jako nebojte, že by ty lidi nebyli ochotní, oni jsou překvapivě strašně ochotní. A co si myslím, že nám jako dobře zafungovalo, je právě to budování komunity, což mám možná, což je možná nějaká věc, na kterou často ty meetupy a takovýhle ty pořadatelé těch akcí jako trochu zapomínají. Oni tomu sice říkají komunita, ale jako ve skutečnosti dělají jen ty akce. A to prostě není komunita. Jo? To, že někdo přijde na přednášku a odejde domů, to prostě tam ta komunita takhle nemůže vzniknout. Komunita nevznikne tím, že se lidi rozejdou po akci. Takže je potřeba ty lidi nějakým způsobem propojovat. A to my se snažíme jednak dělat nějakýma hands-on akcema, kde ty lidi prostě spolu programují na Code Retreatu, na Coding Dojo, kde dělají na nějakým společným projektu, protože když děláte společnou věc, tak to prostě ty lidi spojuje přirozeně. Ty lidi si tam u toho pokecají i o jiných věcech a nějakým způsobem tam vznikne nějaká vazba. Pak samozřejmě, že osvědčená způsob, jak dávat lidi dohromady, je hospoda, takže děláme po každý akci afterparty. Tady Honza říkal, že mají problém tam ty lidi dostat. My na to máme Lojzu, který za lidma vždycky, když se objeví někdo novej, kdo na našich akci ještě nebyl, tak on za ním zajde během akce nebo před akcí a začne si s ním povídat, pokecá si s ním, a ten člověk najednou zjistí, že jako jsme otevřený a že jako není problém s náma někam jít. A jako ty lidi jsou pak daleko ochotnější někam s náma chodit. Jo? Že je potřeba prostě ty lidi navázat s nima kontakt už na té akci, protože když jim řekneme, jdeme na pivo a teď oni nás neznají, tak jako chápu, že mají trošku bariéru s náma někam jít. A navíc teď, když už jsme jako, teď už nás nějaká banda, tak je to tak jako trošku, jako ten člověk se tam může cítit trochu cizí. Takže prostě, když s ním navážete ten vztah přímo na té akci, my jsme třeba v nějakých obdobích dělali jako přestávky, aby byla v půlce právě ta příležitost na proto networkování a ty lidi neutekli, protože to ještě pak pokračovalo. Tak to je možná jako jeden z receptů, jak to udělat, že prostě zkusit ty lidi zaháčkovat už na tý přímo, když jste přítomný na té akci. To funguje nám dobře. Pak jako se snažíme být co nejotevřenější, to i v tom teda, že jsou ty akce zadarmo, to si já si pořád myslím, že u takovejhlech jako jednorázových přednášek prostě ty by zadarmo měly být. A takže ta otevřenost je i v tomhle tom, a hlavně v tom, že prostě snažíme se všem těm lidem, prostě aby se tam každý cítil dobře, aby každý věděl, že je tam na té akci vítaný, každý dostal nějakou šanci se tam projevit, to je ten bod zapojení, kdy my jsme nabídli lidem, že můžou dělat lightning talky na začátku některých našich akcí, plus se snažíme domluvit, aby ty lidi i přednášeli na těch akcích, přímo ty lidi z naší komunity, takže jsme měli pár talků od lidí přímo z té komunity, což působí taky strašně skvěle na ty ostatní lidi, že vidí, že prostě každý z nich může promluvit, zároveň si tam ty lidi můžou trénovat.
trénovat svý prezentační skilly, což je fajn, protože my jsme už taková, jak už fungujeme docela dlouho, jak je to taková parta, že jako když by to ten člověk náhodou zvoral, tak jako ho to tak nepálí, nebude si připadat až tak blbě, kdyby se mu to úplně nepovedlo, takže si to tam můžou vlastně jakoby vyzkoušet. No a my jsme v tom zapojování lidí šli až tak daleko, že jsme založili firmu, kde vlastně dělají prakticky jen lidi z té komunity, nebo drtivá většina zaměstnanců jsou lidi z té komunity, takže tak, jak si spolupracují na Code Retreatech, tak tady můžou dělat na společných projektech i za peníze, což je úplně super. No a taková firma, to je prostě ráj, jo. Prostě když jsou to sami lidi, co přišli z komunity, tak jsou motivovaní, všichni se chcou učit, všichni jsou samostatní, zodpovědní, no prostě úplně jakový kolegové snů, se kterými bych chtěl každý dělat. Takže i tam může komunita dojít. Takže jako, pokud jste někdo z takovýhle podobný díry, kde se toho moc neděje a chtěli byste, jako, aby se tam něco dělo, tak prostě to zkuste založit sami. Fakt to není těžký. Jak tady říkali, že budování komunity je náročný, tak ono jako nějaký čas to sebere, ale ono je to zábava, vás to prostě bude bavit, budete dělat jako rádi. A domluvit se s těma speakerama je taky strašně lehký. Takže jako, mně přijde, že to dělání těch akcí, jako, že to je fakt jako strašně snadný vlastně, jo. Jako, že to není žádná těžká práce, takže prostě to zkuste. Jediné, co riskujete, že to fakt u vás třeba, že budete ta lokalita, kde to fakt jako nemá smysl, no tak prostě strávíte chvilku přípravou, no a pak řeknete, že to nemá cenu a vykašlete se na to. A když si už všechno děláte, nějaký akce děláte, nebo to prostě nechcete dělat, tak je ještě jedna šance přijet přednášet do Jihlavy, protože my se o speakery umíme dobře postarat. Tohle je třeba narozeninová party, která byla exkluzivně pro speakery, který přednášeli v Jihlavě, což byla super akce, protože tam byli sami skvělí lidi samozřejmě, že jo? Protože to byli ty naši speakři. Takže pokud byste si chtěli zajistit lístek na takovouhle podobnou akci na příští ročník, tak přijďte přednášet do Jihlavy a my vás tam pak rádi uvítáme.